Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Pustíme hru, musíme na... počkej, nepustíme hru, máme tradici. The effect on increased rushing costs, the effect zvyšující cenu tradice způsobenou počtem kolonií je snížen na 20%, zajímavé. A Starbase kapacity o 2, to je taky zajímavé. Tohle stojí 3168, dáme tohle. A ta cena nebude zas tak výrazně větší, jasně, dobře, super, paráda, nazdar, bazar. Tak. Construction project concluded. Ještě bych potřeboval vás rozdělit. Tak. Může mi někdo říct, proč se tady... Jo počkej, já je poslal tam vlastně, sakra. Tak sem. A sem. A vy zůstaňte tady. Tak, já tady dělám škatulata s flotilama, ale... Výborně, ale... Úplně se v tom teďka ztrácím. Tak, někdo mi zase v komentářích psal, ať si tady vybavím něčím jiným než disruptorama, že to má strašně málo damage. No, ono, smysl těch disruptorů je, že mají 100% penetraci štítama a armorem, takže jdou rovnou na hůl, víš? Proto mají nízkou damage. Protože ignorujou štíty a ignorujou armor. A to je docela šikovný. Jo? A i když si tam místo nich dám UV laser, tak je to jenom 49. Zas takovej výrazný rozdíl to jako není. Jasně, mohl bych dát semhle, ale tam vlastně Gčko, bych musel změnit kompletně tohle sto. Ale ta výhoda prostě těch disruptorů je, že ignorují štíty, ignorují armor a jdou přímo na hol. Tak to je jen tak na okraj. To, že to tam chceš dát ty, neznamená, že to tam chci dát já. Abychom v tom měli jasno. Tak a já se potřebuji tohle spojit nějak. Jsem to měl chvilku pušený a máme takových prašulí a zase nikdo nic nedělá. Takže, vědec, mistr vědec. Ty nemáš co dělat, mistr vědec. Ty máš co dělat, ale... A mistr. Tak. Kde máme další construction ship? Pojď sem, hele, a konstruuj to. Počkej, tady je 5 volných. Jo, tady je trojka, aha. Jsem si nějak nevšim. Tak, a ty můžeš tady. Potřebujeme engineering určitě, tady engineering je na tom strašně bledě. No a ty můžeš jít, kamaráde, asi, už sem, hele. Pojď tam. Protože tenhle ten staví systém survey concluded. Máš zadáno dál, jasně. Co tady? No tak ale čeče jako nezahálej, jo? Nelelkuj mi tady. Víš, stav. Tady stavíme. Co tady máme? Křižníka tady máme. Co je tohle? Destroyera. No prosím, to už začíná být taková flotilka. To jsme to. 25%, hele, tam můžeme kolonizovat roboty nějaký. Můžeme na to jít rovnou. Tohle to upgrademe. Tady 200, ten necháme být zatím. Pojď sem, hele. Tak, budeme stavět tu, jak se tomu nadává.
Colony ship? Nebudeme, nemáme minerály, ale kdybychom měli, budeme stavět? No budeme stavět, protože potřebujeme colony ship, že jo, na tohle, co chci kolonizovat, na tohle, co chci kolonizovat, na to, no na tohle možná ne, ale tyhle, já musím stavět colony ship jako závod, hele, to jako, kde máme nejbližší planetu? Sirius je asi nejbližší planeta, kterou tady máme. Hele, ať něco děláš, tak to od to, tak. Proč je tohle v červeným? A tohle žlutým? Nevím. Máme 830. 8, proč to se snížilo z 900? Volby. Tak, máme zase volby. A zase se dostáváme k tomu, že tady není ta možnost, jak jsme to řešili, že jo? Vyber kandidáta, kterého podpoříš, anebo utrať influence. Ale já můžu dělat buď to nic, anebo vybrat influence. Takže předpokládám, že tohle je to podpoření toho kandidáta. Starbase Defense Platform Build Cost, to budeme muset taky brzo začít stavět asi nějak. Bohužel Construction Build Cost, Mining Station Build Cost, Science Ship Build Cost, Anomaly Research Speed. Science Ship, Anomaly Research Speed, Colony Ship, Build Cost, určitě, tebe chceme, Aluvana Pix, Halimilia, Kadombala, tebe chceme, akorát nemáme na tebe influence, tak tě jenom podpoříme, jestli se to takhle teda dělá, což mi nikdo s tím fakt nepotvrdil, tak nic, no. Tak možná někdy. Já můžu furt bodul, ale já tam nevím úplně, co stavět, tam není nic, co bychom tam mohli stavět. Co jsi ty dostal? Gain level, dobře, tak a byl zvolen Shivu zase, nebo zase, nebo předtím byl, já nevím. Já už nevím, kdo byl kdo, kde byl koho co a bez koho čeho a s kým čím a všechny pády. Všechny pády spadly a je to bez pádů. Tak, teď se čeká. Jasně. Teď se čeká, až to tady vykonstruuješ, chlapy. No, influence musíme věnovat čistě na kolonizaci tělen z těch částí. Protože tenhle parchan se tady začal teda pěkně rozlejzat. Tohle musíme teda okamžitě asi. Kolik by to stálo? No, počkej, ty něco děláš, ono to vlastně nějak moc blbne, když... 113 ještě potřebujeme. To je... Kolik? Zhruba 40, 30... měsíců? What the hell? To je docela dlouho. Ach jo. Receiving transmission. Co zas? Nad Funkan. Na 30 let. Já jsem na to koukal, helejte se. A já jsem si myslel, jako, že máme 3, tak máme 30%, že jo, gal pointů, což evidentně takhle není, protože máme 3 a máme 10%. Co kdybychom to dali? A zkusili se s tím jako spřátelit. Jaký my máme vztahy nad Funkanem? Blbý, že jo? Nebo ne dobrý? Ne, máme to jako OK. Co kdybychom prostě jako se spojili, třeba z něho udělali, nebo pak udělali federaci, vazala, nebo nějakého takového ptákovidu. Já v té diplomaci tady taky ty jako pokročilý diplomaci absolutně nemám zkušenosti, nevím, co se tam dělá. Protože většinou jsem to řešil jenom hold. Větší flotilou. Tak jo, hele, dáme vám. A jasně, to jste postavili, jste šikovný hoši. Tak. Jo, no s tebou asi, kamaráde, teďka nic možná.
Nebo spíš možná tě přesuneme asi sem a budeš jim tady pomáhat. Výborně. Tak, to znamená, že ty začneš pravděpodobně engineering a budeš pokračovat. A tak, když už jsi tady, tak asi uděláš tohle prvé a pak engineering, že jo? A pak uděláš tohle teda, tak jsem to mohl udělat všechno tam kliknout, ale nikdy nevím dopředu, vždycky až v poslední sekundě se rozhoduju, co všechno udělám. Ty flotily jsou tady, takže se spojte, hoši. A zautočte semhle. Tak, Sirius, Spaceport, Colony Ship, jasně. Tady jsme to dostavili, paráda. Budeme potřebovat nějaký energy kredity, takže mi tady hoď, pojď mi hop, za chvilku. Co to je? Inactive buildings. Někdo se přestěhoval, what the hell? My nemáme jídlo. Ulela, my nemáme jídlo. Zde. No, zde je málo jídlo. Ono zde není vůbec žádný jídlo totiž. No tohle akorát. Jak to udělat? Co s tím udělat? Co tady postavit robota a sem dát? Ale vyřešíme to takhle. Horší bude, když ty lidi budou odcházet furt, tak... Tak jsme v říti. Budeme muset zbourat nějakou budovu, postavit jídlo. Tak, hostile engagement. Boom, prásk, boom, prásk. Ti mají jenom armor regenerační, ne? Nemají. No mají, ale to se tady asi neprojevuje v té linii. No, naše štíty drží úplně luxusně. Máme tady nějaký už jako... Ne, my máme jenom destroyery tady, že? Ta flotila nemá žádný křižník. Já jsem vyrobil si, že jenom jeden křižník zatím. Hele, science ship. To znamená, ty máš práci, kamaráde. Že jo, seš to ty. Jo. Tak, to bude sice na dlouho asi. No, ale znamená to taky, že tahle flotila... by se mohla přesunout semhle a tady postavíme z tohohle to upgradeneme na starport. Kolikže to stojí? 240, ok. Pak to může tady vy to. Jasně, timed, chápu, dobře, fleet combat, jasný, jasný, jasný. Tak, Sirius Prime, co se tady děje? Jo, tady jídlo je tady dobrý, no, ale asi evidentně si nebudeme s jídlem moc zahrávat, protože nás tady čeká ještě 1, 2, 3, 4, 5 populací, takže jídlo prostě postavíme. A hydroponická farma. Jak se nám, zlepšily se nám vztahy s naším nadfankanem? Nezlepšily se nám vztahy s naším nadfankanem. Kdo říkal? Někdo říkal, že se zlepšou vztahy, když jim třeba něco pošlu, jen tak jako zadarmiko. Což je... A teď já si to pletu s tím možná s Warhammerem, protože vím, že když jsem někomu něco posílal zadarmo, tak jen tak prostě tak oni to nechtěli ani. Tak je dost možný, že to bylo buď to tady, anebo jo, hele, dáme jim instant transfer, dáme jim ale prdlajs, no, tak to uděláme takhle už. Dáme jim stovku těch energy kreditů.
research concluded. Paráda. Co jsme to vyzkoumali? Engineering Facility 2, budeme moct upgradeovat naše engineering. Tohle to je Kinetic Weapon Damage. Ripper Autokanon, to zní taky dobře, ale... Mineral, to potřebujeme, to je strašný boost, ale pro nás. Starbase, Hangar Bay, to je taky dobrý. To je dobrý, ale je to drahý a bude to trvat dlouho. Tyhle dvě jsou levnější a budou hned. Jak poznám, co je kinetický, to je tohle, že jo, ne, propulsion, takže by to bylo kinetic, kdyby to bylo kinetický, protože tohle se přidává kinetic weapon damage, a nebo to kinetic. Minus 75% armor damage, to je docela na prd. To, tak to chce mít pak na té lodi něco, co se prokouše armorem, že jo. Cože to máme, co se prokouše armorem? Jo, to je vlastně upgrade Ripper autokanonu, ten Ripper kanon, jasně. Armor damage. Lasery se prokoušou armorem, takže by to bylo sestavený z autokanonu a z laserů v tom případě. Třeba ta naše loď. To by nebylo špatný, hele. To je docela dobrý. Ale prostě teďka hold, musíme vymyslet něco. Tohle je spíš taky jako obraný, což úplně nepotřebujeme zatím. Tohle je ekonomický, což se mi docela líbí, takže to vezmeme. Co chceš? Jasně. Projeví se to na našich vztazích nějak? 11. OK. Dobře. Kamarádi. My jsme taky kamarádi, že jo, hele. Offer trade deal. Information. Communications. Tak asi nejsme ještě tak dobří kamarádi. A já chci ale tenhle Ocean World, co? A já chci taky tenhle Continental World. A ještě tady byl jeden, ne? To bylo tohle, to bylo Gaia. Tohle chci taky určitě. Ale tohle je teďka teda Brutus. Víte, co je problém? Že já když, ten Alfankan, jasně, že já když zaberu tohle, kdybych šel postupně zaberu tohle, tak může zabrat tohle, že jo. Fuck. Kdybych zabral tohle, tak mám snažší prostě cestu sem. Jo. Tak, počkejte, musíme zase lidi se nuděj. Naši vědci se nuděj, tak jim dáme práci. Hele, planeta. Hele ho, co to je? Continental 11 jenom. Je nuda. Potřebujeme, co potřebujeme? Tohle bychom chtěli, že jo. A třeba tohle taky, tak, pojď to tam dát. Tak, no, a s tebou co, Čeče? Pojď sem. No já vím, já můžu boostnout všechny tyhle ty, ale... Tohle je vědecká kolonie. Mimochodem koukal jsem se na... Je nějaký rychlej přístup k těmhle planetám? Jako dostanu se nějak planet, to je ono, že jo, planet sektor, ale já chci přímo, nechci manage sektor, já nechci sektor settings, já chci prostě tu planetu jednu, její, konkrétně tohle. To je jako z toho se stala výrobná energy kreditů, těžká, to je 16, to je tyjo, 21 dokonce. A... To je docela dobrý, tak jsem pak zjistil, že oni mají velký příjem energy kreditu, tak jsem si ještě jsem jim přidal odvody, aby neměli tak, zase takovej
nepotřebuju za tolik toho. A co ještě? Jo, ještě jsem si chtěl pokouknout na ten Ukvalon. No. No, tady se zaměřil na energy kredity, ale to jako to je chyba, to nemusí se zaměřovat, měl všechno postavit. Teď může měnit ty, má zadáno, že může měnit suroviny. Tak ať mě neštve. Sem musíme. To je hezká planeta. Tohle a tohle musíme zabrat. Jo, výborně. Co to je? Colony ship? Pedlice. Jo, farma. Farma. Já asi nebudu dělat další tu. Nebo spíš takhle, uděláme další colony ship rovnou v zápětí. Tady mimochodem mám dvě flotily, jo, jsem si říkal. Ne, jednu. Jo, jedna tady zbyla. Jo, jedna, protože já jsem to rozdělil na půl a pak tu půlku ještě na půl. Jasný, už si vzpomínám. Tak, ty jdeš dál. Co ty? Ty už nemáš nic na práci. Tebe potřebujeme tady to zabrat. Budeme muset vytvořit druhý sektor. Hele, zlepšili se nám nějak ještě vztahy? Ne. Jo, to je ta anomálie. Jo, zase piráti. Wow, 933, oh shite. To není dobrý. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rychlejší. Tak. Je to 7, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo. Dobře. Na světu zůstala totiž jenom taková malá flotilka z nově zajatých raiderů. A z jednoho destroyeru. Takže myslím, že tohle s tu jejich silnou flotilu pirátskou asi úplně ne to. Já bych měl už zajmout tu Ortamu, že jo? To já už plánuju asi 3 epizody, ale prostě příležitost na 20. planetu, 24. planetu a 25. nebo 20. planetu další, to jako... Radši tady budu chvíli bojovat s pirátama, než prostě o to přijít, že jo, zvlášť o tohle. Tak. Ani jedna construction ship nic nedělá. Colony ship je zde. Ta se vydá sem. Jasně, já to vím, bohužel se nedá nic dělat, nemůžeme vám poslat posily. Co to je? Space CM Procure, Detector of Museum, these creatures were spotted. Jasně, jsme tam našli nějaký potvory, které jsou schopné přežít v nehostinných podmínkách, tak je budeme chtít odchytit, ale vyžaduje to plné zaměstnání nějaký vědecký lodi, což není problém, myslím, že... No to i dalo special project, myslím, že kde je. Kde seš? Oni jak... Tady seš teprv. Gagarine. To tři... Wow! Dělej, jeď tam, zaber to. System survey concluded. Tak pojď survejovat sem. Přímě, možná se mi tady nechce survejovat.
Jo. Bude drahý, ty bláho, to bude drahý. Tam klesly o 11 příjmy. Biolab 2, skvěle, věda bude mít teda Prey, Overall Trading Company, to je dobrý, Naval Capacity, OK, Military Academy. To v podstatě nemám stejně kde teďka postavit, dáme tohle. Ha, kde je ta flotila? Flotila se blíží. Oni se vrátili zpátky, oni budou dělat nájezdy, sem se bojej, sem se nevydají, tady bychom je zničili. Tak, my asi vyrobíme další tu na zemi, na naší loděnici. Cruiser nevyrobíme, protože nemáme prostředky, on je to docela drahý ten cruiser. Možná destroyer bychom mohli vyrobit, jasně. To bychom mohli asi, že jo, destroyer. Jeden, tak. Mezitím naše... To jsi ty, dobře. Tak, jasně, postav to a pak jeď sem. Tak. Research concluded. Výborně. Wow, wormhole travel, budeme moct cestovat. Planetary Shield Generator. To musíme postavit. Se nedá nic dělat. To jsou samý dobrý... O, 20%. Ale to je upgrade, ne? To je upgrade té předchozí budovy, není? Musí být. Musíme tohle, to je rare, tak to musíme udělat. Flotila se blíží. Tak, další kolony ship je hotová. Což znamená, že se vydá sem. Kolik je tady místa? 14, to je malý. Spousta práce, spousta. Jsme tak blbě udělali tady. Vlastně 11, jenom jsem říkal. Pojď sem, tak. Uvidíme, kam to povede. Co vy další tady, hoši? Už je to naše. Mám pocit, že se to ale nad Funkanu líbit nebude. Protože chlapci, najednou máme spojené hranice, takže to bude asi méně... Budou z toho prostě jednoduše řečeno méně nadšení. Tak, udělej nám minerály. Jo, destroyer další, hotovej, výborně. Tak, flotila se blíží. Vydáme se pak do protiútoku. Kolonizační lodě putují vesmírem. Jak to vypadá s tím nad Funkanem teda? Jo, kleslo to, ale brutálně. Hele, pošleme jim takovej jakože dar. Jako omluvný dar. Jasně. Plus jedna. Omluvný dar. Ale počkej, we have received communication from... Nová... Co jsou? Oni jsou úplně... Ne, nejsou, to jsou xenofobní, takže jasně, naši válečníci, blablabla. Mining station hotová, dobře, tady to potřebujeme taky zabrat. Ty krásu, tenhle systém, ale tenhle systém je tak božský. Ten bych chtěl. Víte, co je problém, ale my nemáme flotilu, která by nás dokázala ubránit. Počkej, dítě, já jsem mohl toho destroyera stavit tady na tom, na Sietu. A jako tady postavíme tohohle druhýho, ale ono stejně, já budu potřebovat i flotilu na tady v té části, hlavně se bude muset někdy pustit asi do tohohle. O jaký chtělo? 12. Ej, věcí, co můžeme dělat? My se moc roztahujeme a nakonec pak nebudeme mít prostředky, jak se bránit, že jo? Země. Hele, oni chtějí to.
Oni chtějí migrovat na Barnard. To jsou hrozný šmejdi, tyhle. To jsou hrozný šmejdi. Proč migrujou na Barnard? To už tady nepíšou. Jo, jako proč? Přitom já bych chápal tu nespokojenou frakci třeba, ale... To je ta spokojená frakce zrovna. Build-up, já potřebuji engineering. Já nemám engineering vlastně, ne? Tady mám engineering fosil. Jo, a to chcete, abych to dál odpauzovaný, jo? To víš, jo. Boha jeho, takových věcí najednou se tady děje. Takže, co máme? Vždycky mě tyhle věci tady vždycky zůstanou a nikdy je nedoskoumám, takže... Nevím, jestli na ně zase kašlat. A nebo ne. Co je tohle? Vůbec neznám. Genetická modifikace. To je tak, když hrajete pořádně jenom základní hru, pak vyjdou, pak během doby, co to nehrajete, vyjdou asi tři hlavní DLCčka a pak se k tomu vrátíte a najednou zjistíte, že vůbec nic nevíte stejně. I políčka vezmeme teďka a vezmeme tohle, tak. Explosive weapon damage, cruiser, to je drahý, destroyer, hal. Že bychom udělali flotilu korvet, malé rychlé lodě. Ale jo, jako základ je to dobrý, ale to jsme analyzovali, to je super, super, super. Tak, tady je ta flotila, myslím, že už připravená, se vším všudy, všichni jsou připraveni na party. Jo, víte to, já bych chtěl teďka, já ono se teda asi takhle, že jo, na třetí flotilu. Jasně, všechno to přesuň, tak. No, nemáme zas takovou převahu, on má 900. Jeďte tam, hoši, musíme toho zastavit. Teďka nesmí dobít naší... Tohle, to by bylo drahý. To by bylo drahý, to by stálo influence a to nemám. Se divím, že to nezničil hnedka na poprvé, ale to je asi nižší obtížností nebo něčím takovým. No, postavíme korvety, no. Ještě aspoň jednu. Tak, v rychlosti ještě něco. Pojď sem. Tady se bojuje. Ne, ale bude. Jsi by to zničil, ty parchanté? Bude zajímavá bitka. Ale myslím, že naše zbraně jsou... I když máme podobnou military power, tak... Nemají moc šancí. Jak je vidno. To jsou naše. Je křížník tady. Ten si to dává. Prázdno. Se zaměřil tady na tu, To je světelná show. Prásk. Easy peasy lemon squeezy, zautočte na jejich domovinu pirátskou. No a tím bychom asi...
System survey concluded. Co to je? Hele, kliknu na to. Je, protože já mám, že ono to označí oba. Aha, oni tam jsou dva blbci. Tak to jo. No dobře, hele. To je všechno zase. Pro jednou, pro dnešek. Myslím, že jsme to zase udělali asi víc než dost. Zadáme tady nějaký úkoly. Ať se nenudějí, hoši. 21, pěkné. A my se ke Stellaris vrátíme zase příště. Určitě. Jsme rozlezlí teda tohle jsou ty nový, který jsme odhalili. Ty by mohli soupeřit s Nadfunkanem. Uj, ty hranice, jak se začínají už spojovat. Už. Tady, ono je to fakt, my jsme byli docela hezky rozhozený na tom, v té hře tady na začátku. Že každý měl tak jako svůj prostor, ve kterém se mohl rozšiřovat. Že fakt nejhorší jsou ty hry, kdy máte hnedka vedle sebe někoho, to je... Ale tak to se dá na začátku nastavit, že jo, myslím, že jako, že se spawnují ty říše, nebo ty rasy jako ve zhlucích, nebo jsou roztříštěný. Ale teď prostě jde o to urvat si co nejvíc pro sebe. A my se snažíme, my tohle máme jistý, jo, tohle je jistý. My se snažíme teďka urvat tohle a tohle. Tohle nechci ani, nebo jako chtěl bych tohle samozřejmě, ale to už je fakt hodně odvážný a myslím si, že zbytečně jako odvážný. My vytvoříme linii tady. Jo, tohle a tohle bychom mohli zabrat, tak to by bylo naše. V klídku si můžeme zabrat celý tohle, si myslím. Tohle samozřejmě celý naše. A tady podél tohle samozřejmě musíme vybudovat, musíme zabrat tohle. To je nejdůležitější teďka, to je náš cíl. Takže jakmile všichni si rozeberou to, co chtějí, všichni budou mít svoje teritoria rozebrána, tak se bude asi válčit, evidentně. Tady jsou planety ještě, to je paráda. Budeme mít dost planet, no. Celkem jo. Tady jsou planety, 17. Pěkná, 20. pěkná, 19. pěkná, ale to je všechno 21. To je 11. bohužel jenom. 14. OK, to jde. Slušný. Hodně slušný, tohle potřebujeme zabrat. A myslím si, že na tom nejsme úplně blbě. Ta diplomacie, to bych chtěl nějak asi vošéfovat. Já vlastně nevím, nemůžu garantovat independence. Protože nechci přicházet o influence, že? Takže to zatím ještě asi necháme bejt. A uvidíme, jak to všechno dopadne. Každopádně, tohle je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apokalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.